You're like a mountain I cannot climb, an ocean too deep to find. We only got one chance to take, a barrier that we can break. Ahoj všichni, kdo neradi sedíte doma. I dnešní díl nás zavedl do krásné přírody. Jsme kousek od pramenů řeky Metuje, v místě, kde své doma mají hlavně skály. Ale jenom o skalách to tady není. O tom vás za chvilinku přesvědčí Teplice nad Metují. Ani dnešním dílem vás nebudu provázet já sám. Vedle sebe už mám starostu města. Milana Brandejse, dobrý den, pane starosto. Dobrý den. Já přestože o Teplicích něco malinko vím, když jsem viděl Red Point, tak jsem si hned vzpomněl, že se tady pořádají takový ty známý cyklotrasy jako Rally Sudety, že jo, aprílová osmička. Ale není to asi jenom okolo, tady je to hlavně o těch skalách, je to tak? Tak naše město Teplice nad Metují je známo pro turisty hlavně skalním městem, teplickým skalním městem. Nás navštěvují ročně 10 000 návštěvníků. Ale nejsou to jenom výlety do teplických skal, naše okolí nabízí mnoho krásných vyhlídek, vyhlídek z rozhledny na Čápu, ze skalních vyhlídek z Lysího vrchu, takže si myslím, že si tady každý přijde na své. Taky tu máte kemp, který je prý nejstrudnější v republice, je to tak? Tak náš turistický outdoorový autokemp Bučnici je jedním z nejstrudnějších v Evropě. Jasně, a já jsem tady za náma viděl kousek nějaký hřiště, co to bylo? Tak to máme, letos v létě jsme otevřeli nové workoutové hřiště pro mládež, ty se tam budou moct vyřádit v gymnastických prvcích a tak dále. A je to jenom pro mládež, nebo to vyzkoušíme, Miro? Můžeme to vyzkoušet. Troufáme si? Uvidíme. Tak bereme kola a jdeme na to. Čas určený pro dnešní díl vypršel. Snažili jsme se vám ukázat, že Teplice nad Metují si vaši pozornost zaslouží a je úplně jedno, jaký měsíc je v kalendáři. Na své si tady přijde každý, kdo trošku miluje hory, má rád kolo, turistiku nebo třeba jen rozhledny. Takže vstávat z gaučů, vyražte někam na výlet, stačí maličkost, stačí mít bezva plán. Tak zas příště u dalšího dílu. Ahoj.